Takže dnešní téma bude věnováno nestacionárnímu magnetickému poli. Ve chvíli, kdy si vylosujete tuto otázku, byste měli vědět, která veličina základní popisuje magnetické pole. Jde o magnetickou indukci, což je vektorová veličina. Nestacionární magnetické pole znamená, že se magnetická indukce bude měnit. Jestliže je to vektorová veličina, tak se bude měnit buď vektor, jako směr, magnetické indukce nebo její velikost. Jak můžeme dosáhnout změny magnetické indukce? Když budeme v nějakém místě pozorovat, měřit magnetickou indukci, tak můžeme její změny dosáhnout buď pohybem permanentního magnetu nebo elektromagnetu kolem toho sledovaného místa, pohybem vodiče s proudem, který je buď konstantní nebo proměnný, a nebo nepohyblivým vodičem, ve kterém teče proměnlivý proud. Otázkami nestacionárního magnetického pole se zabýval v první polovině 19. století Michael Faraday, protože už od roku 1820 byl znám Ersterův pokus, že kolem vodiče s proudem vzniká magnetické pole. Jasnou otázkou bylo, jestli také kolem proudu, nebo kolem magnetického pole bude vznikat proud. Jak můžeme generovat proud z magnetického pole? Michael Faraday se touto otázkou zabýval více než 10 let a v roce 1831 publikoval 3 základní pokusy, které popisují jevy v nestacionárním magnetickém poli a charakteristický jev, ke kterému tam dochází, a to je elektromagnetickou indukci. Takže elektromagnetická indukce by měla být tím nosným tématem otázky nestacionární magnetické pole. Když si na potítku vezmete tabulky a otevřete si je v příslušné sekci na stránce 167, tak tam v podstatě už vidíte celou kostru, kudy by se měla vaše otázka ubírat. Je tady povídání o magnetické indukci a další veličina, která se tady objevuje, je magnetický tok. Magnetický tok, značíme písmenkem φ, je to skalární veličina. Je to skalární veličina, která je definovaná jako součin magnetické indukce a plochy. Je to skalární součin dvou vektorů, takže pokud nechceme počítat s integrálním tvarem rovnice, tak musíme přijít určitým zjednodušením. Budeme počítat s tím, že vektor magnetické indukce má všude stejný směr a že plocha bude rovinná. Pokud budu mít nějakou rovinnou plochu, tak to můžu nejlépe charakterizovat i normálovým vektorem. Takže si tady nakreslíme její normální vektor. Pokud budu mít magnetickou indukci, vektor v nějakém směru, tak on bude z normálu plochy svírat nějaký úhel alfa. Takže při konstantní velikosti magnetické indukce a stálém vektoru normálu můžeme psát sinus alfa, kde alfa je právě úhel mezi vektorem magnetické indukce a normálnou plochy. Tak, nyní se dostaneme k pokusu, který je jedním ze 3 základních pokusů Michaela Faradaye, kterým právě dokázal jevy mezi elektrickým a magnetickým polem. První pokus má za cíl změnou magnetického pole vygenerovat nějaký proud nebo napětí. Takže uspořádání pokusu je velmi jednoduché. Máme tady cívku v 6 závitech, která je připojena voltmetru. Cívka není pod proudem, není ničím napájena. A jediné, co budeme dělat, je, že budeme měnit magnetické pole v okolí cívky. Změnu magnetického pole docílíme tím prvním způsobem, o kterém jsme mluvili před chvílí. To znamená, že budeme pohybovat permanentním magnetem. Takže ve chvíli, kdy se začnu přibližovat k cívce, vidíme na voltmetru výchylku.
vychylka byla v jednom směru. Pokud nehýbu magnetem a je pořád u cívky, je tam nulová vychylka. Pokud vytáhnu magnet zpět, můžeme si všimnout, že výchylka se opět objevila, ale tentokrát na druhou stranu. Velikost té výchylky souvisí s rychlostí, s jakou pohybuju magnetem v okolí cívky. Určitě si dokážete představit, že kdybych měla jinak silný magnet, měla bych zase jinou výchylku a že velikost výchylky ovlivňuje i cívka. Tak následující pokus nám ukazuje elektromagnetickou indukci v případě, že měníme magnetické pole pomocí změny proudu ve vodiči. Pokus se skládá ze dvou cívek. První cívka, tato s červenými vodiči, je připojena pouze na voltmetr a budeme sledovat indukované napětí na této cívce. Druhá cívka je připojena k žákovskému zdroji. Napětí, tu cívkou protéká proud, který vidíme zde na ampermetru, je tam zhruba 140 mA a v obvodu máme zařazený ještě spínač. Voltmetr u námi sledované cívky je nastaven na nulu uprostřed a vidíme, že i když touto cívkou protéká proud, tak na námi sledované cívce není indukované žádné napětí. To napětí nám bude vznikat ve chvíli, kdy budeme mít právě nestacionární magnetické pole, to znamená, musí docházet ke změně proudu ve vodiči. To zařídíme nejjednodušeji tím způsobem, že budeme obvod spínačem vypínat a zapínat. Takže ve chvíli, kdy obvod vypnu a zapnu, uvidíme na voltmetru výchylku a vidíme tedy indukované napětí. Otázkou zůstává, na čem závisí velikost indukovaného napětí. Pokusy ukázaly, že velikost indukovaného napětí přímo souvisí s indukčním tokem. Pokud je ale indukční tok konstantní, nedochází k indukci napětí ani proudu, jak jsme viděli v předchozím pokusu. A indukované napětí je rovno záporně vzaté změně indukčního toku za čas. Jak můžeme měnit indukční tok? Napsali jsme, že indukční tok je definované B krát S krát kosinus alfa. Takže indukovat napětí můžeme tím, že budeme měnit magnetickou indukci. Můžeme měnit plochu, nebo můžeme měnit úhel mezi plochou a indukčními čarami. V této chvíli byste mohli při vaší maturitní otázce odbočit od toho základního tématu a mohli byste dál mluvit například o využití magnetické indukce k výrobě střídavého proudu, kde necháváme točit v podstatě závit v poli permanentního magnetu. Těch závitů je více, je tam cívka a můžete mluvit o generátorech střídavého proudu. My se teď dostaneme dál a budeme mluvit ještě o dalším zákonu, který patří k této otázce, a to je Lenzův zákon, který vysvětluje mínus v této rovnici. Lenzův zákon říká, že se v obvodu indukuje proud, který teče v tom směru, aby působil, indukoval kolem sebe magnetické pole takového směru, které bude proti magnetickému pole, která změnu indukci toho proudu a napětí vlastně vyvolala. Proto tady máme záporně vzatou časovou změnu. Tak, tento jev se projevuje ve všech vodičích. Je vlastně úplně od počátku způsoben magnetickou silou na nabité částice ve vodiči. Když si představíme vodič jako látku, která obsahuje volné elektrony, tak pokud dám volné elektrony do magnetického pole a budu tím vodičem pohybovat, tak
ty elektrony. Na elektrony bude působit magnetická síla, která je bude v tom vodiči vychylovat. Na jednom konci nám vznikne přebytek, na druhém konci nedostatek a budeme mít indukované napětí. Pokud ten vodič uzavřeme do smyčky, tak nám tou smyčkou začne protékat indukovaný proud. Indukovaný proud je dán z indukovaného napětí pouze podílem s odporem v tom obvodu. Tak. Takže velikost napětí souvisí s rychlostí změn magnetického toku. To jsme si ukazovali i na pokusu, kde jsme viděli, že výchylka na voltmetru souvisela s rychlostí, s jakou jsme se přibližovali magnetem k cívce. Tuto vlastnost, že se v proměnlivém magnetickém poli indukují proudy a napětí, nemají pouze lineární vodiče. Tato vlastnost je společná i pro plošné a prostorové vodiče, ve kterých se indukují takzvané výřivé neboli Foucaultovy proudy. Foucaultovy proudy jsou smyčky proudové, které vznikají ve vodičích a které nám někdy slouží a jindy škodí. A ukázali bychom si je na následujícím pokusu. Pokus se skládá z neodymového magnetu na závěsu. Bude nám sloužit jako kyvadlo a budeme pozorovat, jakým změnám dojde, pokud pod kyvadlo se silným magnetem umístíme vodič. To, že nejde o magnetický materiál, že jde o kus hrnutelového plechu, můžeme ověřit tím, že magnet se k hliníkovému plechu nepřitahuje. Dáme hliníkový plech pod kyvadlo a spustíme kyvadlo jako předtím. Je vidět, že pohyb je tlumený. Je tlumený proto, že se v hliníkové desce pod kyvadlem indukují smyčky výřivých proudů, které působí proti změně magnetického pole, indukuje se tam magnetické pole proti tomu původnímu a slouží teda k rychlému brždění kyvadla. Stejným principem jsou bržděny například ručičky elektrických měřících přístrojů, indukční brzdy fungují na podobném principu, brzdí se tak například tramvaje nebo lokomotivy. Podobný jev je používán k ohřevu. Indukční vařiče slouží právě k tvorbě proudů při změně magnetického pole, kdy ty proudy ohřívají materiál. A to je také důvod, proč někdy tyto proudy škodí, protože právě vedou k ohřevu těch vodičů a přeměně energie na tepelnou energii, kterou my nepotřebujeme. Pokud budete sledovat strukturu, která vás vede v tabulkách, tak zjistíte, že jsou tam ještě vztahy I rovná se L krát I. Kdybyste měli vědět, že se jedná o uplatnění elektromagnetické indukce v případě cívky. Cívka je prvek elektrického obvodu, u kterého je elektromagnetická indukce nejsilnější. Říkali jsme si, že velikost indukovaného napětí souvisí s časovou změnou indukčního toku. Takže pokud vyjádříme indukované napětí jako záporně za tou časovou změnou indukčního toku pro cívku, získáme vztah, že indukované napětí je přímo uměrné časové změně proudu v obvodu a konstantou uměrnosti je nějaké písmenko L. L je vlastní indukčnost cívky, to fyzikální veličina, která ji charakterizuje, uvádí se v jednotkách Henry. A odsud byste mohli v otázce na stacionární magnetické pole pokračovat dál k přechodovým dějům.
to znamená k jevům, které vidíme právě při zapnutí a vypnutí elektrického obvodu cívkou. Ty jsme i viděli v rámci druhého pokusu. Mohli byste pokračovat srovnáním s obvodem s rezistorem, případně dál pokračovat k obvodu s kondenzátory. A to je k otázce nestacionární magnetické pole pro dnešek vše. Ať se vám maturita zdaří dle vašich přání.